Kouzlo proti odmístění brání kouzelníkům, aby se přemístili z dané oblasti. Dá se tak použít jako obrané kouzlo nebo jako past. Byla jim začarována škola čar a kouzel v Bradavicích a jediným člověkem, který mohl toto kouzlo zrušit, byl současný ředitel. Jednalo se také o jedinou osobu, která se mohla i bez zrušení kouzla z Bradavic přemísťovat. Výjimku dostávali i studenti 6. ročníku, když se učili přemísťovat ve Velké síni. V prosinci 1926 pak toto kouzlo použili bystrozoři z Kakusy, kouzelnického kongresu Spojených států amerických, kteří se v hospodě Slepé prase snažili chytit mloka z Kamandra. Kromě nich pomocí tohoto kouzla i zabránil Albus Brumbál smrtijedům, aby se odmístili z odboru záhad při bitvě mezi nimi a Harrym Potterem s kamarády. Jeskyně s vitálem Lorda Voldemorta byla také chráněna tímto kouzlem, ale Voldemort nevěděl a nepočítal s tím, že by se přes toto kouzlo mohl dostat domácí skřítek. Je pravděpodobné, že toto kouzlo bylo i v prasinkách, když se do nich Harry při hledání vitálů před bitvou o Bradavice podíval.